Šarazečajáte. Vrou se po té DSMša. Tady je Endralon. A jdu právě teď točit Šarazu Rejai Hente. Tedy výklad na prosinec 2022. Dobře. Já bych řekl, že do toho můžu vstoupit. Možná vám to přijde zvláštní, ale já jsem tady nějakou dobu seděl. Chtěl jsem točit. Nešlo to točit. A jenom proto, že jsem chtěl natočit Theoravén místo Šarazu Rejai Hente. Asi je důležitější mít přehled o tom nadcházejícím měsíci. Jestli říkám, jestli ten důvod není v tom, že Theoravén nemám teď točit. Že se zdá se máme setkat jednou za měsíc a tečka. No, já jsem s tím nepřišel. Tak. Tak jenom tak přemýšlím, čím bych teda mohl začít. Mám tady karty. Vznešené osudy obyčejných lidí. Mám tady karty truchlení. Mám tady karty Anděla Hvězdného Avalonu. Mám tady Padlé anděle. Zlatý kartopád. Karty jak nahoře, tak dole. Tarot pana Rohlíčka. Ženské mystérium. Tak. S tím bychom se měli vystačit. Otázka je, jestli všechno použiju. Tak. Chodíme, že se mám dojít. A nemám. Mám se to tady zvednout. Skripta potřebný. Nějaký překvapení. Že se budeme setkávat jednou měsíčně. Pro mě novinka. Tak. Byl jsem vedený k tomu, abych stáhnul možnost objednání se na výklad z webu. Asi nemám teď poskytovat osobní servis, nevím. Možná se má vždycky jenom někdo ozvat, když bude chtít, když si vzpomene. Možná nemám mít otevřený dveře pořád do pořád. Takže jsem si říkal, asi se to mělo už takhle všechno pouzavřít. Já se vydávám úplně novým směrem. Dal jsem tomu šanci od února i listopad. A tak to tak beru. Je to prostě v procesu. Stalo se i to, že mi zrušili Instagram, který jsem pak v zápětí znovu jako obnovil. Cenzura. A stejně tak to bylo i v případě teď YouTube. Já jsem byl úplně celý urodivej, že jsem z toho napsal zprávu takovou do komunitní stránky. A vlastně bych měl tady říct, že pokud tenhle YouTube kanál zmizí,
Najdete mě na webu, tam mě nikdo necenzuruje. Jo, takže tak. Akceptace. No. Takže zdá se, že mám zase karty ukazovat tady. Akceptace. Vezmeme se skripta. Knížka je moc daleko, nechtěl jsem jít pro knížku. Co uděláš pro druhé? Otázka. Symbol pomáhá opustit nevyhovující situaci. Aspoň něco dobrého je v tom, že se pravděpodobně do vás někdo zamiluje. V tom prosinci. Tak. To by bylo asi z té karmy všechno. To jsem nečekal, že to bude takhle úplně... Jak nahoře, tak dole. A už se mi ty informace i vyčadily z hlavy. Takže ani tak důležitý moc nebyly. A Málka se jde právě napít, najíst. Cíl cesty. Cíl cesty. Je to vůbec vidět? Já nevím, co s tím světlem mám. Mám tady tmu a stejně jak ty karty jsou vidět pro množství světla. Cíl cesty. No a Málka se tady prochází. Tak. Princip nahoře, velbloud a princ putují za vodou. No, šla se napít. No tak jestli chceš, tak pojď sem, Málko. Pojď sem, pojď. No, tak dělá, že nechce. Uražená. Tichá modlitba jako princip dole. Vidíte to? Nepřibližím. Jo, takhle. Tak neuvidíte mě, no, tak já nejsem tak důležitý. Tichá modlitba jako princip dole. Výheň jako syntéza, cíl cesty jako výsledek. No, tak takhle to jde, takhle dobrý. O. No. Dobrá. Mám vytáhnout karty. Už to zase slyším. Jo. Zlatý kartopád. Nemám to snad ani číst. Dobře, nebudu to ani číst. Pořád něco. Tak. OK. Vytaženo. Tak, co dál? Tarot nemám. Padlý anděle, OK. Vytáhnutý. Anděla jednoho. Ani Androlon tady dneska nemám, někam jsem ho vodně. Jo, já jsem si udal do skřínky ke knížkám. Jednoho. Pět, jich mám vytáhnout. Pět. Čtyři. Co? Jedna, tak já dobře, já to vytáhnu postupně. Řekni to dost dvou. Tři. Čtyři. Vznešený osudy obyčejných lidí. No takže 10 minut
víte kde, a už ani za už i to slovo se tady bojím říct, aby mi náhodou tohle video nesmazali. Divadlo. To je svoboda, co? To jsme se to dopracovali po... Kolik to je roku? To z 89. To jsme se dopracovali ke svobodě teda. Tak, tady. Mě to tak naprdlo. To, co říkám, velmi jemně. Takže, cíl cesty, ten máme otočený. A další karta bude padlý anděl Aleš. Výborně, návrat k přirozenosti, návrat k opravdovosti. Trošku sebedestrukce. Sebedestrukce nebo potřeba přechodového rituálu. To by bylo využití té sebedestrukce jakoby k něčemu pozitivnímu. Může tam být tendence destruovat sám sebe, abych se vrátil ke své přirozenosti, tedy odstraňuji omezující vlivy, aby se mohly rozvinout má křídla, andělská, motýlí, jaká jiná, dračí, jo, podle toho, jak to máte uvnitř sebe. Ten Aleš je, že objevuje svoji krásu, ale potřebuje zvnějšku sílu nějakého rituálu a protože se mu ho nedostává, sahá po něčem, co mu je destruktivní, ale má schopnost transmutovat do něčeho mnohem víc podporujícího, alespoň z dlouhodobého hlediska. Může tam být vliv rituálu na současný život, nějakého rituálu, který jsme dělali před 60, bylo to, jak dlouho žijete, 60 lety, nebo vám to přijde samokdy. Tak, a dál, co pak by nám mohl říct padlý anděl, co? No, už nebude možný se dál skrývat vlastně, už nebude možný dál předstírat. Já se vracím ke své přirozenosti, chci být sám sebou. A zřejmě, páče tu cíl cesty předtím, ten Aleš neputuje sám, putuje s tím velbloudem, nebo s princem, záleží na tom, jestli se nepovažuje za velblouda. Třeba jo, kdo ví. Třeba jsem nositelem vody v hrbu, co já vím. A možná toho Aleše někdo popostrčí, aby se vrátil ke své přirozenosti, aby taky možná došel ke svýmu cíli. Možná, že ten Aleš už jde delší dobou tou výhní a blíží se k cíli cesty. Možná už tam bylo dost těch modliteb za zlepšení situace, za ujasnění si. A Kachiel, tak pojďme si ho tady takhle ukázat. Přestáváš se vyhýbat bolesti, to je dobré. Otevíráš se hlubší lásce k životu. Uvolňuj nevědomé negativní objednávky do vesmíru. Uvědom si své spojení se vším, co je. Zdej upřímně díky za vše, čeho se ti dostává. Miluj. To je, jako kdyby ten Aleš šel s tím velbloudem, tou pouští a tohle praktikoval. Takže on vlastně jako kdyby roste. Ty křídla, který ten Aleš má, který můžete vidět jenom jako takový zdroj světla za ním, tak to je, jako kdyby se mu teprve rozvíjeli, jsou křehký. Možná ho to i bolí. Je to možný. Možná, že ty negativní objednávky do vesmíru jsou znakem vyčerpání. Možná potřebuje toho velblouda s tou vodou. Jo. S tou vodou, aby došel na konec té cesty. Ale zdá se, že součástí toho jeho putování v tom prosinci, mimochodem teda, jsou i nějaké panické ataky, nějaké věci, které jdou mimo jeho kontrolu. Nějaké strachy, které mu tam najednou vyplujou na povrch. Je tam proplakání se k lásce,
Takže takto. Proplakání se k lásce. Takže ta jeho cesta za svobodou, pomyslnému cíli cesty, není tak úplně jednoduchá ve smyslu těch duševních procesů. Smrt mého já ukazuje na to, že tak, jak vyšel na tu cestu, tak už zkrátka nedojde na konec té cesty. Proto asi návrat té přirozenosti, jo, to staré já, jako kdyby se mělo odloupnout. Pak tu máme útok spoza skla, co znamená ještě, jako kdyby do našeho života dělal někdo invazi. Tímhle způsobem. No, můžete si to představit jako, že jste v nějakém filmu, jdete s velbloudem po poušti, snažíte se dostat do cíle své cesty, prožíváte to, co tady ty karty říkají, a najednou někdo skrz sklo obrazovky k vám strčí prst a takhle vás sestřelí, že vy spadnete z té hory písku dolů. Takže ten útok spoza skla je dost nečekaný, dost překvapivý. A máme tady mimo tělo. S útokem spoza skla, pozor, pozor při přecházení přes ulici. Pozor na autohavárii, jednoduše řečeno. Ztráta smyslu života. Může být cílem cesty. Protože má být objeven nový smysl. Možná, že ten návrat k té opravdovosti, k té přirozenosti vede přes ztrátu smyslu toho života. Je to takové dost pro mě překvapivě akční, ty karty struchlení. Že se tam toho bude hodně dít, jako z toho vnějšku. Zlatý kartopád. Odlož vše, co už nepotřebuješ. Takže to tady krásně máme popsaný, snad se nám to tady ukáže. Co? Odlož vše, co už nepotřebuješ. Jsi příliš zatížený minulostí. Zůstaň ve svých pocitech, ať jsou jakékoliv. Neříkal jsem to. Tím, že je přijmeš, se může něco změnit. Stojíš na novém začátku. Je třeba začít úplně od nuly. To, co je ti nejblíž, se ti snaží povědět něco o tom, co je dál. Takže cíl cesty je odložení, kompletní odložení minulosti, je uzavření všech branek dveří, je odloupnutí starého já. Cíl cesty je nový začátek. A než dojdu na konec své cesty, bude to velmi silný vnitřní proces, ze kterého mě budou vytrhovat okolní věci. A dokonce mi budou tu situaci ještě stěžovat. A máme tady Naostokia jako kartičku, která nám může pomoct v té prosincové energii. Potřebujeme tedy vedle sebe někoho, a zase se vracím k tomu princi, kdo se neobvinuje za chyby z minulosti, kdo má v sobě tu dračí sílu. Jo, to jak jsem říkal, ty křídla, jo, motýlí, dračí, andělská, to se tady přesně píše, protože Nao má v sobě dračí sílu, která ji dovedla k tomu, co dělat má, překvapila tím sama sebe, druhé, a ještě má spoustu pozitivní energie, kterou vyzařuje a předává, což neznamená, že by neuměla být jako uvnitřněná, ale teď to není potřeba.
Ona potřebuje energii toho draka, který odlítne co nejdál, beze strachu, bude hřmět v těch nebesích. To je energie, kterou potřebujete pro ten prosinec. Beze strachu hřmět jako drak v nebesích, dolétnout tam, kam potřebujete, do cíle své cesty, osvobození kompletně od té minulosti. A jestli vám v tom pomůže někdo, kdo tu energii má, podobnou té Naos Tokyo, good for you. A teď možná přichází čas vrátit se k té akceptaci, protože někdo se do vás zamiluje. Ale nemusíme o tom nutně vědět. Ne každý sděluje své city a náklonost. Opečovávejte si ten pocit, že tomu tak je. No. A necítím tam teď ten opak, jakože já se do někoho zamiluju. Ne, do mě se někdo zamiluje. A já to vím, nemusím to vidět, nemusím to slyšet, nemusí se mi to vůbec donést, ale já to vím. A to, že to vím, mě vlastně vyživuje. Vyživuje k tomu, abych mohl udělat ty kroky, které potřebuji. Protože zdá se, že do roku 2023 se má vystoupit úplně čisté energie, nezatížené minulostí. Ať to znamená, že někdo se už nemá pracovně vracet tam, kde byl, jako třeba já, ale naopak má vstoupit do něčeho, kde je úplně nepolíbený. Takže tam. No já se budu těšit, když už tedy ne v Teoravajanu, tak v Šarazure Jaihente na měsíc leden. Do té doby se držte duše. A hledejte informace, kde se dá. Meditujte. Přemýšlejte. Život není vždycky tak úplně, jak bysme chtěli. To bylo zase moudro. Tak jo. Tak jo. Au revoir. Brzo podíde se, jamšen.